Dobře, poslouchejte! Stojí proti nám chátra, která už nám nějakou dobu škodí. Vraždí, rabuje, znásilňuje a vůbec je to pěkná vosina v prdeli. Možná se schovávají za palisádou, ale pořád je to jenom verbež, co chlapům jako vy nesahá ani po kotníky. A dneska večer ty zasraný skurvisiny rozvěsíme po stromech. Nejdřív je to jejich sršní hnízdo zapálíme, pak je zaměstnáme u brány a až jim bude pořádně horko, tak jim pan Bořek a jeho muži vtrhnou dozad a rozsekáme je na sračku. Jasný? Dobře. Až se dostaneme k hradbě, tak budou lučišníci kraj ty, co polezou nahoru a chlapi s beranidlem. Každý z těch vošoustů, který vystrčí palici spoza palisády, oni musí přijít. Jasný? Ano! To rád slyším. Tak jdeme na to. Kopce no!